I am for every ounce of my blood, every breath in my lungs, won't stop until I'm free now. Vítám u dalšího videa. Dneska je den, kdy jsme vytvořili novou sérii, nebo když jsem vytvořil novou sérii, a.k.a. připravte se, bože za co? Ano, bože za co? Tato série minule bylo, nechte mě to doříct, protože některé ty situace byly takové, že jste si řekli, kurva, ale co dál, ale já jsem vám vždycky říkal, že to doříct, ale teď jsou situace, kterým říkám, bože za co, protože v těchto situacích vždycky říkám, bože za co, ne! Takže jdeme na to. Každý má nějaké nepovedené rande. Rande sem, rande tam, rande sem, rande tam a bla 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 bla. Samozřejmě já nezapomenu na to rande, kde jsem nikdy, ale nikdy neměl jít. Nikdy jsem to neměl udělat. Byla to největší chyba v mém životě. A že jich kurva bylo. Pamatujte si, že chyba je něco jako chyba ve škole. Málo kdo z nás už ji opraví. Já už to opravit nedokážu, nejde. No, takže vraťme se k věci. Napsala mě na taková čiča. Bylo to fakt už kurva dávno, A jenom tak jsme si psali, že někam můžeme zajít. Řekl jsem, OK, nebraním se tomu jít na procházku po parce. Protože park je prostě pohoda, je to lepší než kino a nemusím za ní utracet žádný keše. Jo, takhle to funguje. No a jak jsme šli, tak už jsem měl takový divný tušení, že prostě něco špatně, že kurva, něco špatně bude. Jo, fakt něco kurně špatně už se. Jak jsem šel, tak jsem měl takové to divné pocení, spocení trošku zadek a i záda a trochu se mi špatně dýchalo, ale doufám, že to myslím bylo z toho tlaku. Jo, no a už jsem viděl v dálce a najednou vidím. Ježíš, to bude v píči. To bude úplně v píči. Jo, bože za co? Bože za co tohle je? No, OK. OK. Takže jsem za ní šel já zdar, what's up, čičo, hej, jo, a já ty vole, o můj bože, bože za co, by člověk čekal, že bude mít taková dilina, no nevaď, začali jsme se bavit celkem, kdo co má rád a najednou ona, no a co, ty jsi youtuber a já, jo baby, to jsem já, ale nejde to nic k makrování, prostě jsem youtuber, vytvářím vtipná videa a prostě jsem kurva dobrej, a ona, ty seš bezcenej. Počkej, cože? Že jsem jako bezcenej, nebo jsem špatně slyšel? Jo, jsi úplně bezcenej, jsi úplně k hovnu. Teď jsem tam tak stál a říkám si, kurva. What the fuck? Ty jsi mi... A ona, co je, tak kam půjdem? A už jsem věděl, že ten den je v píči. Jenomže já jsem neměl koule na to jí říct, že už chci jít domů. Neměl jsem na to koule. Takže najednou mi řekla, hele, mám hlad, hej. A já mám taky hlad, trochu mi to přichází, ona, no já mám ale hlad. A já, do píči, ty krava zasrana, nenavidím. Tak jsme někam šli, ona, tohle chci a tohle. A já, chci to objednej. Ona si to objednala. A jak se to objednala, když na mě koukala a řekla, jseš gentleman, že? A já, jo, proč? Gentleman platí vždycky za holku, já do píči, gentlemani jsou fakt čuráci, že tohle zavedli, tak jsem šel, zaplatil jsem za ní asi 4 kila, prostě za zasraný jídlo, za zasranou holku, za zasrané rande, prostě za zasraný chování. Jak si to jedla ona? No a co ten tvůj YouTube? Jo, ty vole, už drží hubu, ty vole, musel jsem si vymyslet nějaký různý, prostě jakoby věci, jak o tam vypadnou, psal jsem kamarádu, ať mě rychle zavolají, že potřebuji rychle pryč. Náhodou, prostě z těch 30 kamarádů mi nikdo nemohl zavolat a každý jenom odpověděl, za chvilku ti zavolám, vytlemeny smajlíky. Nikdo mi nezavolal, takže jsem musel všechno vykládat, co jak funguje, a ona vždycky říkala, to je na hovno, a já, ježišmarja, to je taková zasraná kráva. No dobře, šli jsme, a už se to možná blížilo ke konci, doufal jsem, už jsem viděl pozadí velké metro s nápisem metro, oh shit man, a už jsem si říkal, ty vole, yes, a najednou to vyšlo, najednou to přišlo, a já, oh shit, co tohle je? Ona, je, to jsou moje nejlepší kamarádky, já ti jim ukážu, ano, ne, prosím, takový zlá, prosím, já už tam nechci, já už tu nechci, prosím, ať mi to skončí, bože za co? Kapete, že největší potom fiasku mě chceš ukázat kamarádkám, který ještě chtěli jít na kávu, takže já jsem tam musel sedět. Takže jsme si sedli, že jsem podal ruce, mě, to je ten youtuber, je bezcenej, a já do píče, děláte si kozy, bylo mi blbý odejít, no aby to neprošlo, jsem se kurva urazil, jsem to nechal líbit a říkal jsem jim prostě nějaký menší odpovědi, že oni jsou taky k hovnu, ale oni to vůbec neslyšeli, moje prostě nadávky a takhle byly o dost slabší než ty jejich. Pamatuju si, jak jsme tam seděli a najednou ty kamarádky. Ta
Takže, proč jsi šel s naší kamarádkou ven? A já, ty vole, když psala mi ona! A ona to proti mě otočila takovým stylem, že řekla ne, on mě uháněl třeba týden, dva, a já. To není pravda, je to ne, já jsem... Jde, neuháněla, ty přijde, ne. Oni, co tady děláš, ty vňukno, je to... Já mě uháněl, já jsem si někde jít nechtěl. Ne! Fajn! Tohle jsem si nechal vyslechnout, pak mi něco říkali o svojí zasraný škole, která byla úplně k hovnu, co oni dělali. Tak jsem tam šel a najednou oni, budem platit, a do piči, yes. Oh, yes! Ano! A najednou přišel číšník a on, je, nazdar, holky, oni, aaaah, nazdar! Nazdar, teda spolužek, a do piči, to si děláte. Bože, za co mi to děláš! A teď najednou, on si k nám sedl, v pracovní době si k nám sedl a dal si sám kávu. A najednou, tak co tady děláš, oni, to je youtuber, on, ty vadi jsou bezcenný, a já, ty vole, teď jsem si říkal, kurva, jako jo, jsem youtuber, ale kurva, jsem komik, jsem kurva bavič, musíte mít kurva nějaký respekt, bo to kurva dávno, kdyby to bylo dneska, tak jim kurva rozřežu hlavy na sračky, ne, jako takhle doslova, ale fakt jako byl bych fakt jako brum, no. Jo, no a teď se to tam, to bavili se jako mezi sebou, jako by tam kurva nebyl nejhorší, to nebylo ani rande, ty vole, to byla prostě schůzka smrti. No a najednou, on řekl, tak já už jdu, budete platit, jo, přines účet za další kurva pak balík peněz, protože ty čupky si brali kurva fakt drahý věci, nebo čupky, prostě ty krávy, já nevím jak to pojmenovat. A tak jsme tam byli. A on, takže holky, kdo bude platit, budete kartou samostatně, nebo dohromady, a ty holky na mě všichni. Tak bude platit gentleman, ne? Bez kontakt, prosím! Tak jsem to zaplatil, odešel jsem se úplně třepal v steky! Šel jsem tak v steky, jsem se kurva monstrozně třepal, jak jsem byl rozčílený! Strašný, že prostě jdete na rande a zaplatíte se nějakou holku za všech, prostě za její debilní kamarádky, který ani nenávidíte! A najednou už přišla ta chvíle, kdy jsem ji doprovázal k tomu metru a já... Tak díky! Jo, já jdu, čau jes, a ona, no počkej, tak mi dej aspoň pusu, a já. Ne. A teď přišla moje chvíle, kdy jsem se prostě odolal, řekl jsem si, ne, nechci ona, ty seš teplej, že já, nejsem kurva teplej, ale prostě ne, je to divný, a ona, prostě hned na prvním rande, kurva, a já úplně v duchu, ty seš prostě bezcena, prostě to by bych žádnou pusu nedal, a ona, tak se bude, já, ne, prostě je to takový, tak jsem se nějak toho vyhovořil, bylo to fakt divný, a ona, tak co zítra, zajdem zas někam, kamarádky mají hovolu, a já, ne, tak jsem normálně zdrhnul. Zdrhnul jsem tu holku, jsem si hned blokl a od té doby už jsem skoro nikde nebyl. Wow. Jo, takhle to bylo. Takže prostě jsem se nechal zešikanovat a ještě jsem měl jít znova. Nikdy! Takže vám, že vám toto video líbí, se vám líbí, ne teda. Like, odběr, tak dále, se s vámi loučím, nejka zatím, čau.